Matka Země, přátelé, Matka Země má dneska svátek. Aspoň takhle lidé, aspoň si na ní vzpomínají dneska, doufám, že i vy. Takže bych jí chtěla věnovat tohle krátké videjko a tak vás nějak povzbudit k tomu, že uctit tuhle sílu Matky Země, Matka Země, Pachamama, která je teď tak přítomná, tak ji prostě vidíme, jak ona tu sílu nám teď hodně ukazuje, tak je moc dobré dneska opravdu ten svátek pro ní nějak oslavit. Ne pro ní, ona samozřejmě bude takhle silná i bez toho našeho oslavení, ale moc jí to potěší. Já jsem chtěla obejít tady jenom takhle zahradu a samozřejmě lidé, kteří máme nějaký kousek půdy, zahrádky, tak jakýmsi způsobem máme blíž k té zemi a je vidět, že v dnešních chaotických dobách lidé se zase k té matce zemi vrací, že? Protože jim je jasné, že bez ní to vůbec nepůjde a že bez ní vůbec nepřežijou. Takže proto se teď kupují pozemky, zahrádky a lidi šťastně zase objevují tu sílu té přírody. No a jinak to prostě fakt nejde. Jo? Já tady u té kytičky zkusím takhle chvíli tuhle krásu. Další přírodní tvor přišel, protože všechny ty stvoření toho života a té přírody jsou všechny v souladu. No a člověk musí se vracet do toho souladu, že? No, já jsem se zúčastnila o tomto víkendu, nebo už před pár dny, to je jedno, takové akce, kde právě jsme mohli prožít všichni. Tady rostou krásné tulipány, jsem je nasadila na podzim a oni teďka vykukujou. Já jsem se zúčastnila takové akce, kde jsme se soustředili trošku víc na pročištění těch spodních čaker. Byla to taková sebepoznávací akce. No a na ní jsme mohli všichni si udělat náhled, to bylo pro mě velmi zajímavé, jak jsme na tom s naším vztahem k Matce Zemi, k té síle Pachamami, jak to říkají Indiáni, a jak jsme na tom se strachem, který v nás je. A to jsem si myslela, že mám to opravdu zharmonizované a byla jsem překvapená, že ještě třeba zrovna u mě jsem ještě hodně měla tendenci spolíhat sama na sebe a ne až tak se oddat té Matce Zemi, jak bych mohla. To se samozřejmě potom nějakým způsobem harmonizovalo a pak už to bylo fajn. Ale o čem chci mluvit je, že jsem si zahrála v několika těch náhledových konstelacích, že jsem si zahrála strach a i Matku Zemi, i Pachamamu. A jestli jste někdo také hráli v těch konstelacích, někdy jako různých, že? Je to velmi silná věc, silná taková práce, tak víte, že opravdu procítíte energii, ve které právě stojíte. A překvapilo mě, že být tím strachem bylo o to snažší a legračnější pro mě jako pro strach. Jsem si úplně hrála s tím člověkem, když on nebyl propojený s tou Matkou Zemí. Když on o ní nevěděl, když vůbec nevěděl, že se k ní může jakoby přichýlit, tak já jsem si fakt z toho člověka dělala srandu. A věděla jsem jako ten strach, že nemám žádnou velkou sílu doopravdy, jakože nejsem nějak extra silný, jsem silný jenom z toho, že ta bytost se bojí. A když se bojí, tak já jsem fakt si tam tancovala, předváděla se, vypínala se a dělala jsem na něho ty bubáky. A to je přesně ono. Ve chvíli, kdy on, ten člověk, si na tu Matku Zemi vzpomněl a přichýlil se k ní, našel k ní cestu, no tak síla ho objala do své náruče a stala za ním, tak ten člověk, který do té doby se bál, najednou se narovnal, najednou stál za sebou nebo vedle sebe měl tu Matku Zemi a najednou už ten strach neměl žádnou moc. A pro mě to bylo tak prostě, tak příjemné zjištění, bylo to tak silné, tady půjdu ke kytičkám, že fakt to takhle jednoduše funguje. A na druhou stranu, když jsem stála v pozici Matky Země, a ta byla nádherná, čistá síla, která
opravdu miluje své děti a je tu pro ně, ale žádným způsobem se nemíní jim nějakým způsobem vnucovat. Ona samozřejmě, ta matka země, tu bude i bez nás a nebyl by vůbec žádný problém, aby ona se trochu víc otřasla a aby nám dala pořádně za vyučenou, tak jako každá matka může pro své malé děti, ale protože ta matka země natolik ty děti miluje jako každá normální matka, tak ona to úplně nechce hned dělat. Ona vždycky se snaží domlouvat a nějakým způsobem ještě dávat šanci těm dětem, ale stojí tam, nikdy nejde za tím dítětem a ta matka země čeká, až to dítě přijde za ní. Takže můj dneska takový jakoby doporučení nebo návod, protože teď ta země opravdu nám ukazuje všechny svoje nádhery a kouzla, které má pro nás k dispozici, je, abyste dneska ji fakt uctili a začali to dělat každý den. A udělat to můžete velmi, velmi jednoduše. Třeba tím, že se zaposloucháte do zpěvu ptáků a budete ho obdivovat a uvědomíte si, že se to teď děje úplně všude, že ta země takhle nádherně se projevuje. Že teďka tady všude jsou ty kytičky, které my můžeme taky obdivovat. Stačí jenom si jich všímat a vzát ten obdiv. Jo? Stačí, že půjdete na procházku třeba s pejskem a budete se dívat kolem sebe, co všechno, třeba i těma psíma očima, a tím jeho vnímáním jste schopni vidět, že já třeba ráda chodím se psem na procházku, protože ten jeho přístup k té přírodě je úžasný. Stačí, když se jenom, když bude pršet, třeba necháte trochu popršet a ucítíte dotyk těch kapek na sobě. Jo, že stačí, když budete vnímat jenom zimu a teplo, jak se mění a střídá. Chlad a teplo, a nebo vlhko a sucho, nebo až zase bude sluníčko svítit, že si na něj si ho vystavíte a chvilku budete jenom vnímat ten oheň, který jde, že je to teplo. Takže ta příroda má pořád tisíc možností, jak se nám ukazuje. No a my můžeme dneska takhle začít jí opravdu vnímat ve svém životě, protože tím, čím víc budete napojeni na Matku Zemi, tím menší budete mít strach z čehokoliv. Ta síla Matky Země vás prostě zaplaví, postaví se takhle za vás, za vaše záda a strach nemá šanci. Člověk, který je zakořeněný v přírodě, zná cykly přírody, prožívá je v sobě, snaží se být v souladu s ním, samozřejmě není ani zdaleka tak nemocný, jako člověk, který se odtrhnul, a má mnohem víc síly. A to je to, co se teď po nás chce, že? To lidstvo tím odtržením od matky země zhlouplo a dají se mu prostě napovídat různé bláznivé bláboli a lži. To teď vidíme a někteří lidé opravdu odtržení od přírody tomu ještě stále věří, ale spousta dalších opravdu se k té přírodě vrací, protože myslím, že mi někdo říkal, že teď se nedá koupit ani malý pozemeček pomalu, ani žádná malá chaloupka, že je všechno vykoupené, že lidé hledají, jak se do té přírody vrátit. A to je výborné. Dokud se nevrátíme k přírodě, tak to nepřežijeme, že? Ta příroda je v každé naší buňce, my jsme z ní a nejde ji opomíjet a nejde si tu dělat vlastní zákony. Takže to je perfektní. A já vám chci říct, že i když ono totiž v našem podvědomí je ta síla Matky Země, ta Matka Země prezentována naší vlastní matkou. Jo? Já když dělám terapie s lidma, tak ta matka, podle toho, jaká byla, tak my máme vztah k té náruči božské, k té hojnosti, která k nám proudí, k přirozeným cyklům. No a tátová síla je vlastně v podvědomí ten vztah k vesmíru, k Otci nebi. Jo? To jsou ty dvě síly, které nás oživuje, tu mateřskou buňku oživuje ten Bůh, to vědomí.
Když tihle dva naši praví rodiče, mamka s tátou, už byli nějak odtrženi od přírody, nebo už se odchýlili, už byli nějak pokřiveni, tak do jisté doby my to máme taky tak pokřivené v sobě. Ale člověk, který už je na cestě k sobě a harmonizuje se zase zpátky, tak právě takovým, i můžete si to udělat jako takový rituál, můžete se jakoby rozloučit s těmi vlastními rodiči s láskou a poděkováním za život a navrátit se zpátky přímo k té harmonické síle Matky Země. Ta pokřivená nebude nikdy. A k té harmonické síle toho oplodňujícího vesmíru, který tu maminku stále oplodňuje, tady tu Matku Zemi. A celý tenhle ten nádherný oplodňující proces orgazmický je neustále v nás. A to jsem chtěla dneska při tom svátku té Matky Země jenom připomenout, protože člověk, který Matku Zemi vnímá a opravdu obdivuje každé to stvoření, které neustále se nám prezentuje a teďka úplně tryská ze země, tak ten člověk opravdu už je mimo ty jakoby hry i té rodiny, i ty pokřivenosti a vrací se do harmonie. Takže dneska v tom svátku Matky Země, prosím, začněte dělat nějaké svoje pravidelné rituály a pravidelné návraty k přírodě. Pro mě to je třeba krátké každodenní cvičení, někdy delší, někdy kratší. Pro mě to je procházka bosky, když třeba jsem po terapii, tak jdu chvíli bosky, aspoň projít se po zahrádce, nebo někdy, když je teplej, tak k vodě. Je to procházka třeba s pejskem nebo starost o nějaké zvíře. Je to právě obdiv těch různých květin a toho, co se v té přírodě děje. Může to být otužování, teďka tak je hodně propagováno. Nějaká hra s tím dechem, se vzduchem. Uvědomění si živlu, všechny ty živly, že? Slunce, voda, země, vzduch, že jsme z toho stvoření, že ta země je v nás, no tak to všechno bude ta velká oslava té mateřské síly v nás a ta nám dá sílu. A ať si potom kdokoliv, cokoliv vymýšlí, už to s váma ani nehne, to vám můžu zaručit, budete takhle silně stát ve své síle a to jako lidstvo potřebujeme. Takže mějte se krásně dneska s tou Matkou Zemí a jenom takové krátké pozdravení pro vás a užívejte ty živly v sobě. Taky jsem ještě chci připomenout, to bylo moc hezké, když jsme hráli ty konstelace, tak jsme jedné paní hráli jakou konstelaci rozšířenější. Já jsem hrála znovu tu Matku Zemi a byla tam postavená postava orgazmu. Bylo to moc pěkné, protože být v energii Matky Země, tak energie orgazmu tam byla jako nádherné spojení dvou sil, které vás vede přímo do nebe. Takže nemusí, jenom chci říct, ten orgazmus být jenom ve spojení s vaším partnerem a jenom ve spojení skrze pohlavní orgány, ale opravdu můžete takový denní rozprostřený orgazmus, tu živoucí sílu, která vás spojuje se samotným životem, zažívat právě v tom přítomném okamžiku, právě denně, stále. Takže užijte si to dneska a už pořád. Ahoj, ahoj a víc najdete na tančímživotem.cz a zase si spolu zacvičíme, jo, o víkendu nebo dám vědět kdy. Ahoj.